Uvědomili jsme si, že populace stále roste, na planetě není více místa a to místo je čím dál tím dražší. Proto se snažíme přispět k tomu, aby komerční budovy byly využívány co nejefektivněji. Já jsem sama hledala alternativu menstruačních pomůcek pro svůj osobní život. Našla jsem americkou firmu, která menstruační kalhotky vyrábí. S produktem jsem byla velmi spokojená, ale ne s provedením. Proto jsem vytvořila své vlastní. Objevili jsme díru na trhu a zároveň jsme strávili hodiny a hodiny s potenciálními klienty naší aplikace, lidmi, kteří řídí klientská centra a naslouchali jsme, jaké problémy řeší a co by jim umožnilo dělat jejich práci lépe. Mám výhodu, že už teď můžu pomáhat ve svém působení v investičním fondu startupům, plnit si svoje sny a měnit svět. Naším cílem je vytvořit silný brand. Přáli bychom si, aby uspěl v celé Evropě. Těším se, že se mi podaří ještě jednou něco podobného nastartovat. Lidé, kteří peníze dokážou nejenom vydělat, ale i vrátit je do společnosti nebo komunity, ve které žijí. A obecně inspirativní lidé, se kterými mám pocit, že nestrácím čas, ale pojem o čase. Nemám žádný konkrétní vzor, ale inspirují mě lidé, kteří jsou experti v daném oboru, kterému se dlouho věnují. V dětství byl mým vzorem Michael Jackson, poté Lance Armstrong a v nedávné době Elizabeth Holmes Theranos. A nakonec se ukázalo, že pravda je u všech úplně někde jinde.